třetí za sebou se nám nepodařilo Královicím střelit branku, což hovoří samo o sobě. Královice byly dneska bez střídání v 10 lidí, měli tam nějaký problémy zdravotní a my jsme náš úkol, aby jsme se dostali do vedení nebo aby jsme poločas vydrželi bez inkasované branky a byli trpěliví a čekali na to, až se vytvoří nějaká mezera na to, aby jsme vyřešili nějakou situaci na 1-0, tak jsme to zase zkazili to utkání. Tak pro nás dneska hrozně důležitý 3 body. Asi v týdnu by to nikdo nečekal, protože nás posílila Viroza, 4 kluci byli s teplotama, netrénovali a chvilovky jsme do toho měli, takže jsme řešili, jestli by šel vůbec odložit zápas, takže ale o to víc jsme se semkli a tohle vítězství je prostě opravdu skoro z říše snů, bych řekl, ale myslím si, že ve finále skoro zasloužený, protože i když samozřejmě mě chlupy byly na míči, měli převahu, tak si skoro bych řekl, nevypracovali 100% šanci. Takže my jsme samozřejmě to zhustili, stáli jsme jakoby hodně vzadu, spolíhali jsme na breaky a ve finále nám to vyšlo a jsme hrozně rádi za tyhle 3 body. Prohráli jsme opět s týmem, který jsme prohráli v minulosti, snad jsme jim nevstřelili ještě ani jeden gól. Vstoupili jsme do toho, měli jsme taktiku, že první půli budeme držet balon, že utáhneme, jelikož neměli ani na střídání. A jsou tam sice zkušení hráči, ale jsou starý nebo starší a bohužel opět jako každý zápas prostě inkasujeme góla na 1-0 a pak nejsme schopni, jelikož máme mladší mužstvo. Oni jsou zkušenější a my prostě doplně jich neumíme hrát a bohužel jsme celý zápas se tam ani si neotvořili snad ani jednu šanci, nebo alespoň málo a myslím si, že jasná prohra, jasná a zasloužená. Jsme hodně šťastní, protože Měcholupy jsou silným soupeřem a hrajou velmi kvalitní fotbal a díky dodržení taktiky jsme prostě utkání zvládli a jsme hrozně šťastní, že se to povedlo, protože v tuhle tu chvíli a v naší situaci se počítá každý bod. Alexandria. Tak vstup do přeboru byl dobrý první kolo, když jsme vyhráli. Druhý kolo jsme nezvládli výsledkově, když jsme měli si několik situací, kdy jsme to utkání měli zvládnout, rozhodnout a dneska jsme to, říkám, zkazili to utkání. Takže vstup do přeboru je po tomhle utkání rozpačitý, ale si koresponduje s našima cílema. My máme cíle takový, aby po každém tom utkání my měli čistý svědomí, že jsme pro to udělali, co jsme mohli a na co to bude stačit, na to bude stačit. David Kalivoda nastoupil po Martinu Hiskym. Není to úplně běžná situace, protože David hraje svoje zápasy v Rakousku, tudíž s námi přes týden a zápasy zvládá tak nějak na nárazově, někdy je, někdy není. My se s tím musíme nějakým způsobem poprat, nicméně vlastně plynule přešel z toho, co tady nastavil Martin a v tomto smyslu si myslím, že jsme nastavený velmi dobře. Ale bohužel pořád se nějak sehráváme, už jsme teda, myslím si, že ten fotbal se zlepší, který hrajeme, než jsme hráli minulý sezóně a doufám, že teda skončíme nějaké lepší umístění třeba do toho 5. místa je náš takový jeden cíl, no. Tak takhle bych to asi zhodnotil. Úzký kádr Královic, tak samozřejmě je to problém, řeší se to, tak ono je to taky v této době těžký sem přivízt hráče. Řeší se to, samozřejmě jsme byli rádi dohrávat v 11, je to těžký, já doufám, že se to změní, ale zatím se s tím pereme a uvidíme, jak dlouho to takhle ještě vyjde. Doufám, že umístění bude lepší než v loňské sezóně. A k tomu je potřeba podávat výkony jako první kolo a druhý až na závěrečných 5 minut, jinak takhle bychom se dostali tam, kam se dostat nechceme.